Vítáme vás u dnešních zpráv. Dnes s Davidem Jaškem a Emou Karpeles. Facebook dostal nejvyšší pokutu v historii. Za porušení ochrany soukromí má zaplatit 5 miliard dolarů. To je v přepočtu 115 miliard korun. Další podrobnosti má připravené Karolina Švecová. Sociální síť musí platit za to, že umožnila zneužití dat z profilu desítek milionů Američanů. Ukradená data pomohla k zvolení Donalda Trumpa americkým prezidentem. Facebooku podobné průšvihy ubližují. Firmě opět klesl čistý zisk, a to skoro o polovinu. Fanoušci chtějí vrátit vstupné na Benátskou. Slavný zpěvák měl vystoupit večer na hudebním festivalu v Liberci. Kvůli zápalu plic ale Karel Gott zrušil koncert. Víc už k tomu přímo na severu Čech a Málka Doubková. Tady v Liberci je to dnes výbušné téma. Na pořadatele se obrací lidé a chtějí vrátit vstupenky. Organizátoři ovšem peníze vracet nehodlají. Hájí se tím, že večer zaspívají hosté Karla Gotta a dále. Třeba Petr Nať nebo Anna K. Lidé jsou ale zklamaní, protože 90% z nich si kupovalo na dnešek lístky hlavně kvůli Gottovi. Jedna vstupenka přišla na 850 korun. Lehčí protidrogový zátah v historii se udal v australském Sydney. Pašerák naboural do policejního auta. Podrobnosti zjišťovala Karolina Švecová. Australský pašerák naboural s dodávkou plnou pervitinu v hodnotě přes 5 miliard korun do policejního auta. Policisté se navíc radují, že se to stalo přímo před policejní stanicí. Muž čelí obvinění z velkoobjemové distribuce drog, nedbalého zřízení a zatajování informací policii. Odmítl sdělit i to, proč boural. Nejslavnější čaroděj na světě Harry Potter slaví třicátiny. Na jeho narozeninách byla Amálie Doubková. Nejslavnější čaroděj na světě Harry Potter slaví 30. narozeniny. Přesněji řečeno jeho filmový představitel Daniel Radcliffe. Během natáčení Harryho Pottera zlomil přes 80 hůlek a musel mu 160krát vyměnit dioptrické brýle, protože je tolikrát rozbil. Nebezpečný škrtič, Karajta Královská, se připlazila do domu brněnské rodiny. Mladá rodina z domu utekla, nikdo nebyl zraněn. Co se vlastně stalo, nám poví Karolina Švecová. Petrový had se dnes dostal pravděpodobně skrz zimní zahradu do rodinného domu mladé rodinky v Brně a nemile ji překvapil. Ta naštěstí pohotově zareagovala a ihned odešla z domu k sousedům. Odtamtud zavolala tísňovou linku, aby krajtu odchytili. Mluvčí policie uvedl, že není zřejmé, odkud se dospělý samec škrtiče do domu dostal. A teď je na řadě sport s Michalem Faltou. Od něj se mimo jiné dozvíme, kdo místo ministrů letěl vládním letadlem. Dobré odpoledne. Letošní Tour de France čeká nejtěžší úsek. Obávaná etapa 18 je tu. Cyklisti v ní čekají tři náročné vrcholy s výškou nad 2000 metrů. Začínají v Embrunu a stupují dohromady přes čtyři vrcholy až do Valoire. Na cyklisty čekají slavný Col d'Isoard nebo Galibert. Fotbalisty Jablonce vznesl do nebes až vládní speciál. Hráči měli odletět včera ráno do arménské Gyumri. Letadlo ale mělo moc velké zpoždění. Náhradní letoun pak situaci nevyřešil. Nedostal totiž povolení k přeletu nad východní Evropou. Fotbalisty tak nakonec zachránil až vládní speciál, se kterým odletěli s 12-hodinovým zpožděním. Utkání s Pionikem Jerevan začíná dnes v půl čtvrté. Cesta do Arménie byla dlouhá, ale teď se podíváme, co se děje na našich silnicích. Tam nás pozve Karolina Švecová. Velký provoz a mnoho uzavírek a oprav prodlužuje cesty. Například na cestě z Karlových Varů do Prahy počítejte s kolonami a zdržením až 1¾ hodiny. Také na dálnici D1 se chystají opravy. Zítra se začne opravovat úsek mezi 2. a 12. kilometrem. I tady počítejte se zdržením. Objížďka se utvářela i v Liberci. Návštěvníci tamní zoo marně bloudí a hledají cestu. Zprávy uzavřeme počasím s Amálkou Doubkovou. Je ještě tepleji než včera. Teplota vystoupala až na 36 stupňů Celsia. Zítra bude o chlup menší horko, maximálně 34 stupně. Příští dny se mohou objevit přehánky nebo bouřky. Po neděli se konečně ochladí. Nejvyšší teploty se budou pohybovat do 26 stupňů. Ve čtvrtek se ale zase vrátí tropy. Končí nám zprávy a ze studia TV Applaus se s vámi loučí David Jašek a Emma Karpeles. Těšíme se brzy na viděnou.